Simone, miluješ mě? No, miluju. Tak se napij. Když mě miluješ, tak pij. Hermane, miluješ mě, ale upřímně. No jo, upřímně vás miluju. No dá se ti věřit, co? Už byla ti vůbec něco věřit? Klidně mi věřte. Ty seš sečtělej chlap, že seš sečtělej chlap, že seš sečtělej. Jo, jsem. Ty jsou nejhorší! Jsi sečtělý. A všecko jenom tady, rozumíš tady, ale tady jsi žduté jak po ty tragedii v Hirošimě. Vypálený kotel, nic, nic, dočista nic. Co si to mě furt navážíš, co? Co jsem ti udělal? Že tak ty mě nemiluješ, Hermane, miluju, kurva! Jak vám to mám ještě říct, abyste mi věřili? Miluju tě, rabíne! Ty, kdybys mě doopravdy miloval, tak bys přece musel vidět, jak se strašně trápím. Happy, tak. Kdybych se nevrátil z té recepce Floyda o hodinu dřív, tak se otrávila. Pustila si plyn, slíkla se do ná, lehla si do postele. Moje vlastní žena se pokusila spáchat sebevraždu. Jo. Teď mluvte chytrej, no. Co mlčíš? Můžu být upřímnej. Přece miluješ, ty můžeš dovolit všechno. Já kdybych s váma žil, tak bych si to udělal taky. Nikdo nemá právo si šáhnout na vlastní život, protože mu nepatří. Ten je jenom jeho. Každý má právo dělat si se svým životem, co chce, protože to není jeho život, ale jeho život! Omlouvám se. Bohužel... Budu muset odjet. Ne. To je škoda, já myslím, že si popovídáme o knížkách, o životě. Občas se stanou věci, které by nevymysleli jako nejlepší spisovatel. Mrzí mě to, ale opravdu budu muset. No, tak když musíte, tak... Musíte. Nikam nepůjdeš. Žádný, ale prosím tě, já ti říkám, že zůstaneš doma. Ale já ti říkám, abys neblbla. Paní Tarnová, řekněte mu, ať zůstane doma, sečtejte tu svoji děvkou! Žádnou děvkou, ale musím do práce. Já ti říkám, že zůstaneš doma. Já ti znovu říkám, abys neblbla. Ani se nehneš, jasný? Dej tu pracku pryč. Tak dáš tu pracku pryč, tak ještě na mě žádný! Děkuji, poměrně chladný. Jsem zvědý.